Ahoj, vítejte v Ostravě. Dneska se půjdeme podívat na tři podniky, které si podle nás zaslouží větší pozornost, než mají. Podniků, které by si zasloužily doporučení, je samozřejmě spousta. K těmto třem mě ale pojí určité osobní důvody a preference a proto vás vezmu právě tam. První z nich je Kmart, který se nachází na Nádražní ulici, otevřel teprve letos a je to taková moje nová zašívárna. Tak pojďte za mnou. Kmart doporučuju proto, že tady v dopoledních hodinách často nikdo není a když sem přijdu, tak tu jsem úplně sám. Ve večerních hodinách tady většinou běží nějaká party a docela dobře se tady pobavíte. V těch dopoledních je tady super klid, dáte si moc dobré kafe a v klidu se zašijete před světem. Má to tady velmi studentský vibe a i ceny jsou velmi příznivé, takže za gin a tonic například nedáte 140, ale 70. Takže vás vaše akce vyjde mnohem levněji. No a nemůžu nezmínit, že Kmart jsem dal jako osobní tip do nejnovější Use It mapy v češtině, protože si myslím, že to je originální podnik se skvělou obsluhou, skvělým sortimentem a na výborném místě. A zvlášť výzdoba je tady úplně geniální. Ještě mi dovolte zdůraznit, že večer to tady opravdu šije a je tady dobrá zábava. Pokud by se vás někdo zeptal, kde je střed města, co byste mu odpověděli? Já bych asi odpověděl, že to je celá ulice Nádražní a to klidně z hlavního nádraží až po Ostravici. Podle mě na Nádražní ulici se nachází všechny klíčové funkce, super podniky, ta ulice žije skoro stejně jako třeba samotný Masarykáč a podle mě ne náhodou se tady tak rodí docela zajímavé podniky, které na jiných ulicích chybí. Ještě než se úplně vzdálíme, tak řeknu, že Kmart je místo, kde si můžete dát například kimchi fried rice anebo německý currywurst. Je to tedy jediné místo v Ostravě, které má v nabídce currywurst. Teď se ovšem přesuneme do našeho druhého dnešního podniku. Dáme si tam nějaké jídlo a taky vynikající víno. Druhý podnik, který vám dnes doporučíme, je Vinograf. Vinograf v Ostravě otevřel teprve před několika měsíci, ale v Praze se jedná o osvědčený podnik, který tam má několik velmi oblíbených poboček. Máme za sebou zatím dvě návštěvy a vždycky jsme tam seděli víceméně sami a přijde nám to škoda, proto vás tam chceme nalákat. Dnes jdeme na třetí návštěvu a budeme si dávat oběd, protože Vinograf nově nabízí i polední menu. Vinograf doporučuji mimo jiné, protože má skvělý interiér, ve kterém se člověk cítí moc příjemně, podnik si na nic nehraje, jídlo tam je dobré a vždycky vám doporučí vynikající víno. A když už takto doporučujeme Vinograf, tak vězte, že Ostrava je i městem vína a je tady skutečně několik skvělých podniků, kde si vychutnáte výborné víno. Kromě Vinografu je to taky Hokus Pokus, který se specializuje na pivo vína, anebo Vinný sklep u mostu, který je věčně plný a je to neuvěřitelně populární místo. Třetí místo, které vám dnes doporučíme, je Studio G. Toto místo už jsme vám jednou doporučovali, ale to bylo ještě v době, kdy tam sídlil Shothouse, který se od té doby přestěhoval na křižovatku Nádražní a Českobratrské. Tak to pojďme zkontrolovat znovu, jak se tam daří Studio G. Studio G doporučujeme z několika důvodů. Jednak je tady výborná výběrová káva, dobré pivo nebo skvělé koktejly, ale taky se tady koná spoustu kulturních akcí. Je tady divadelní scéna, pravidelné jam sessions a mnoho dalšího. Prostor tady mají velmi útulný, dobře se tady sedí a budete se tady cítit fajn. Jako malý bonus poslední dobou přidali i deskové hry, které si můžete zahrát. Studio G je jenom asi 50 metrů z ulice Nádražní na křížení ulic Chelčického a SK Neumana s výhledem na Červený kostel. Vytvořil se tady zajímavý klaster podniků s korejským rodemem po levé straně a japonským majdem po straně pravé. Máte tak na jedné ulici tři vynikající podniky. To byly tři podniky, které podle nás stojí za doporučení a stojí za to do nich pravidelně chodit.
My se těšíme na to, že budou vznikat další podobné a že bude v Ostravě stále co nového objevovat. Jako vždy vám moc děkujeme, že se díváte, určitě nás sdílejte, pokud se vám video líbí, pokud nás chcete podpořit finančně, můžete tak učinit na Patreonu a uvidíme se zase u dalšího videa z Ostravy. Ahoj!